Na Šumavě jsou místa, kde člověk opravdu zpomalí. Jedním z nich je Srník, malé šumavské městečko obklopené krásnou přírodou. Právě tady je na prodej prostorný apartmán 3+ KK s velkou terasou. Může sloužit jako místo pro vlastní odpočinek, ale zároveň jde i o zajímavou investici v jedné z nejvyhledávanějších lokalit Šumavy. Apartmán se nachází v menším domě s 5 byty, takže je tu klid a soukromí. Dominantou bytu je obývací pokoj s kuchyní, krbem a vstupem na terasu. Byt má 2 ložnice, 2 koupelny a velkým bonusem je vlastní soukromé wellness s výřivkou. K apartmánu patří také sklep, parkovací místo před domem a obyvatelé můžou využívat i společnou pergolu s venkovním krbem. Pokud hledáte místo pro odpočinek v krásné přírodě anebo zajímavou investici na Šumavě, může být tento apartmán skvělá volba.